Dobrý den, vítám vás u další videorecenze. Já jsem David Michalík, jsme v Megapixelu a toto je fotoaparát Sony Alpha A58. Tento model nahrazuje modely A37 a model A57 a přináší mnoho vylepšení. Ty vylepšení se odehrály především na poli hledáčku, který momentálně je technologie OLED s rozlišením 600 na 600 pixelů a ten hledáček je opravdu velmi jemný. Jsou v něm vidět opravdu i detaily, které byste v optickém hledáčku těžko hledali. Další výhodou tohoto fotoaparátu je jeho velikost. Sony Alpha A58 jako digitální zrcadlovka má velice malé tělo, ale díky hlubokému gripu se velice dobře drží v dlani. Další výhodou této digitální zrcadlovky je její rychlé ostření v kombinaci se základním objektivem 1855 s standardní světelností 3,5 až 5,6. Tento objektiv mám nyní na těle fotoaparátu nasazený. Sony Alpha A58 je osazena čipem CMOS velikostí APS-C snímače. K čipu bych dodal ještě jednu informaci a to je, že čip, který zde ve Alfě A58 najdete, je typu XMORE, to znamená, že je zde snížená hladina šumu. Nyní už se podíváme na tělo fotoaparátu. Na přední straně fotoaparátu Sony Alpha A58, kromě hlubokého gripu, který slouží pro perfektní chycení fotoaparátu, najdeme také adaptační tlačítko objektivu, kdy po uvolnění tlačítka můžeme oddělat objektiv. Na levé straně fotoaparátu jsou to především konektory, ale ještě kromě toho vedle adaptačního tlačítka je přepínáč na automatické či manuální ostření. Nyní se podíváme na konektory. Je zde konektor pro napájení fotoaparátu, dále je zde trojice konektorů pro mikrofon, HDMI a univerzální USB. Konektor z pravé strany hned za gripem fotoaparátu se schovává slot pro paměťové karty typu SD. Podporovány jsou formáty SDHC, SDXC a samozřejmě i zpětně SD formát. Spodní strana fotoaparátu Sony Alpha A58 pouze ukrývá baterii a také závit pro stativ. Na přední straně fotoaparátu najdeme dvoupolohové tlačítko spouště společně s přepínačem pro zapnutí a vypnutí fotoaparátu. Je zde tlačítko také pro nastavení citlivosti ISO a přepínač mezi hledáčkem a LCD displejem. Na horní straně potom je to dvojice mikrofonů a sáňky pro externí blesk a úplně nalevo je to kruhový volič. Na levé straně se ještě nachází tlačítko pro vysunutí interního blesku. A nyní se podíváme již na zadní stranu fotoaparátu. Ta je vybavena velice prakticky. Zcela na levé straně je to tlačítko pro vstup do menu. A dále je to hledáček, jak jsem říkal, je to hledáček technologie OLED s rozlišením 600 na 600 pixelů s velmi dobrou viditelností. V hledáčku je také umístěn senzor přiblížení oka, to znamená automatického přepnutí mezi obrazovkou a hledáčkem. Dále je zde tlačítko pro nahrávání videosekvencí, tlačítko pro zamknutí expozice a také korekci expozice. Napravo od displeje už je to pouze kruhové pětisměrné tlačítko s potvrzovacím středem. Když se podíváme na jednotlivé volby, vidíme zde disk, to znamená ovládání toho, co uvidíte na displeji, vyvážení bílé. Je zde také možnost nastavení sekvenčního snímání. Fotoaparát zvládá až 8 snímků za sekundu a také možnost kreativních režimů a efektů. Poslední tlačítko je zde pro přehrávání nahraných snímků či videa. Ještě než se podíváme do menu fotoaparátu, tak bych upozornil na to, že tato zrcadlovka, tedy Sony Alpha A58, má stabilizovaný snímač, což se velmi kladně projevuje na kvalitě ostrosti snímků.
A nyní už se podíváme do menu fotoaparátu. Jak můžete nyní vidět na displeji přístroje, nezobrazují se téměř žádné hodnoty. Tlačítkem display to změním a nechám se zobrazit případně úplně všechny hodnoty o dané expozici, o tom, jak je fotoaparát nastavený. Pokud chci měnit například ISO, stačí pouze zmáčknout na horním tlačítku ISO a změnit si kolečkem, které je dopředu hodnotu. Stejně tak používám například korekci expozice. Tlačítko menu nabízí hned několik možností. Je zde základní menu, kde máme pouze velikost snímku, poměr stran a kvalitu snímku. A v dalším už nastavujeme další hodnoty snímku a nastavení fotoaparátu. Stejně tak potom v další menu. Dále zde máme nastavení videozáznamu, nastavení třeba hledáčku, dále potom nastavení přehrávání. Sony Alpha A58 je ideální společník na cesty jak pro muže, tak pro ženy, případně i pro děti, protože je to opravdu velmi malý a kompaktní digitální zrcadlovka, která vám nebude překážet ani zabírat místo, je navíc velice lehunká a ergonomie je udělána tak, aby se každému držela dobře v rukou. To je tedy z naší videorecenze digitální zrcadlovky Sony Alpha A58 všechno. Já vám děkuji za pozornost.